Tak, Bambino asi jeď první teda. Proč já? No protože Mára určitě první nepojede. Klidně, ale já vám ujedu. Doč třeba. Třeba ty červe, Máro, jestli chceš, nebo jo, i ty si chceš. Ty si potkám konvoj, jo, to bylo. Ty už to bude teď tam? Konečně můžu mít majáky přičtený. To je nadhle. Ne, ale zádu je maják. To jo, dálkový, budeš si dělat zle. Na! Hele, jak to zasnu, vole. Tak pi, tak co ví, pičoza. Ale on to zasnul úplně, ne? No. Sedím, že ho to nekopne. Jede mi. Bacha, konvoj na pravém, jo? Jo, vím. Šikou město je, chlapci, opravdu. A tady to je úplně ucpaný, takže bomba. Opravdu geni učové. Stát v pravém pruhu. Ještě tady je to... že svodidla betony okolo. Oni už jedou. To není konvoj, to jsou prostě nějaký tupaní. No, nebo se to tady něco bloklo. A už asi nemohli přejet do pomalýho. Co Wolfe, super PC nebo co? Nebo nemutli? Ne, že tam se jediný doptal nahoře četu ne, protože to máš, jak to děláš, že to máš úplně bez lagu. Jo, bambiliáš, jsem si ani nevšiml. No. Myslím s těma panelama. Protože já tam mám ještě pak takový jakoby oznámení od toho, od YouTube. Vítejte v živém četu. Co jsi čiš nejlepší YouTuber na světě? No. Jo, no. Dělá. Čekám vás na druhé straně, dokud tam teda nebudete rychleji, já nevím, ale nevím, jestli... Ještě doporučuju Míšáku pak zkoušet nízkou latenci tam nastavit. Tam máš asi tu běžnou, veď? Netuším, asi. Protože když máš běžnou latenci, tak to máš trošku víc spožděný, a když ti tam dáš tu nízkou latenci, tak to máš většinou s časem, takže maximálně 2-3 vteřiny je to opožděný. Ale pak je mnohem horší kvalita taky. No tak to určitě. Což moc... Máme Máru první dana, nebo jak teda? Ne, to je no collision, já jsem jenom to. Já vím, ale já jsem přemýšlel, že bych tě nechal, víš. A už jsme v Evropě, jo, vám už nezapomeň. Zdravím Radima Charníka. Tak, ještě někdo za mnou jede? Z trajektu? Já. Tak, ty ještě nejseš ani nečetli. Kluci, zpomalte. Jdu 60, něco bych. No, tady je červená, tak počkáme. Ne, raz pozeral si tebečko. Dědě, mám tam pěkný 20 tisíc. Už ješ? U nás nebo ne? Ne, viděli, že ještě nejsou kluci, ještě ani nevěděli. Nikoho, tam, můžem tady stát, když mám zelenou, se nikoho neblokujem. A koukám dozadu, ještě nejsou ani nahoře. Už jo, už vyjížděj. Tak jdem. No já vidím jenom tebe, hele, nebo někoho. Jo, dobrý už. Může? Jo. Doči. Co? Sice se mi to naleguje, ale nelepit se tak moc, jo? Jo. No, dal jsem tam tu šestku převodovku a je to lepší. Taky uvávo. Ještě, je to ještě rychleji. Je to lepší, ještě ta vlastní kvalitová. Jak budem u sebe, já tam nevidím dozadu, tak mi řekněte kluci. Já to ještě zvyknu. Jo, v pohodě, můžeš trošku maličko přidat, jsme dobrý. Na kilo? Jo. Třeba to bychom měli zvládat. Jo, je nás jenom 5 nebo kolik. Teď je tady stejně 80, takže to bys nepustil.
asi bude celou cestu skoro, no ne. No, jako nás čeká ještě jeden kruháč. No, no. Bacha, někdo tam stojí na kruháči. Dím. On bacha je tady kolize. A na ní. On se takhle zatáčil. Bach, ty vole. To je ocásek, co dělá? Jak tam to tam vyrámuje? A ten ho na terén, ten za ním. Tři kilo, hej. Tak já jdu tak, abyste mě, abyste nás dohnali. Stane tady jako víc za kilo na PRM, protože PRM po té vedlejší. Tam je něco před tebou? Vidím, vidím, bacha, jo? Jo. Je tady... Jo. Je tady zlomenej ty v křižovatce, jo. Tři tady jsou. Budeme počívat doleva. Budou mít všichni radost, všichni majáky. tady není taková populace. Bambal nemá majáky. Ne? Má vzadu. Jo? Tak to jo. Jo, vlíkal vzadu. No mají zepředu, ale on měl ty... Probáče. Bacha, bacha, bacha! Jo. Vyker ten tady couvá, jo? Pravím. Zezadu, bacha. Teď se rozjedou, ne, idioti, hele. Bacha zezadu. Má smůlu, ale. Má wintermod asi. Asi jdeme doprava. Jo, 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 na to CDčko, no. Dodži, bacha, ať ho netrefíš. Viděla jsem ze zadka, a by to vyšlo. Bacha, Míšak. To jim. Stal jsem brzy. Nevím, čo tu ne. Doži, to jsi ty za mnou, nebo ne? Jo, jo. Jo, dobře. Jo, protože tě ještě nemám přátelích, ty vole. Hej, počuji žádost. Já? Já to neumím, ty to pošli. Proto jenom poklužím. Mi to taky nejde, hej, proč? Ale teď to, vole, to by se nám nechce. Hej, já jsem to zkoušel. Nekecej, ty to by se nechce. Musím zavrát, to... že? Zajímavý, že? Pojď si to ví to. Jo, ček, jo. Naproti. Vidí, vidí. Tak tyhle, zmrt mi svítí do kabiny dálkově, má kokot. Strašně vidět, tyhle. Mám tam kilo. No, jak se jasně pohodě, hele, ten blázen předjíždí, jo, to jsme ho předjeli na tom. Mm. Myslíš, že mám, že pojede něco říká, naproti. Myslíš, že to, co říká, dělá trefil? Ne. Ale je tady mezi náma ještě borec, co má ten winter mod, on si tady kličkuje. Jo, vlastně, on má asi to, ten winter mod, tak mu to naproti. A bacha bouračka, bacha bouračka. Naproti. Mm. Jo, ty kriple, budeš taky svítit. Bacha, bacha, vole, předjíždí. Já vidím. Má je sudal. Ten cel naproti byl to nějaký safe us? Myslím, že já to znamená. Co bacha, předjíždí vás, bacha. Jo. Bych ho předjel, ale nevím, jestli můžu ty. Máš tady volno, teď nejde nic. Já bych zahlásil věce, jo. Jo. Máš volno. Dobrý. Já myslím, že můžeš pět klidně přidat. Tady na cestečku mám přidat. Tak jsme na trojice, viď? Tady nebude tak plno, snad. Určitě ne. Na 130 mám na chatr, nebo na cestečku? Všechno.
kilo 30. Budu brzdit, jo, Rudí? Jo. Klidně to tak nehroďte, já vás ještě nevidím ani. Teď nevím, jestli stojí, anebo jestli jdou naproti, jo? A jsou tam dva. Čau. Čau. Ej, to jsou reálky, jo, bacha, jdu pomaličku jak svině. Grala nestreamuje se, jo? Pohode. Hele, koukám jako na aplikaci Draky a máte jenom 30 lidí na CDčku, takže bomba. Tady je nejde předjet, tady jsou blbec. Krásně čisto tam máte. Ty máš veliko pod... Ty máš veliko pod fůru, pecava? Díváš se na nás v ruku, že? Určitě, jo. Ne, jo, aplikace Draky, že jo, takže já tam čumem... Bacha, jste tady vyrypali. Bacha, jo? Já čumím na EU3. A teď si dopadl na živou mapu, takže možná vás tam uvidím. Jak tady visí šulin? Ty kráso. Naproti. Jasně, vidím. Stojíme červená. Ká. No, co? Čilat. Už jste prali benzínku? Ne. Jsme teďka na tom, na šránkách. Jo, až tady. Ty vole, tomhle by mohli ještě pomalej, ne? Chceš? To bude vlastně... To je červený dokonce, když můžeš mít majáky, tak je nemáš, ty vole. No ty vidíš. Ty vole, nechce toho, vole. Dělej vypadně. Cože se ti to tam houpe? Ne, do mě se někdo bugl, vole. Koukám, no, ty vole, že tam je nějaký prasopet. Já jsem mohl radši bude nechalat, bude radši, vole. Tak já se lognu do té aplikace a podívám se, kde se tam momentálně to ukážu. To zjednám hned po straně. Jo, Plzni. Marku, jaký tam před váma je průvod? Šta, to Iveco je naprosto dokonalý, ty vole. To je super to Iveco. A s tou šestkou to je famózní. Naproti. Pochval si ho, Mare, je to fakt best auto. Je, best. Další naproti. Jako Ivetka vždycky byla dobrá, ty vole. A nevím, kdo mi tak říkal, že s Ivetou... Není tě slyšet, jo? Chápu, kdo může říct, že Iveta je hnusný kamion? Mně se moc nelíbí, ale nebudu ho hanit. Každý má svůj... Ne, faktem je, že vzhledově to je takový divný. No. Ale jinak ty vole, jede se v tom skvěle, jede skvěle. Jo? Jo? Já jsem možná to 40. V životě bych to neřekl ty starý Ivety, že takhle pojede ty dva. Hej, jako já... Dedržák, Iveta. Maru, já jezdím převážně za starou, když si ji vezmu. No už taky nebudu vůbec používat to novou, ta stará je boží. Ta stará je takové vajíčko, bo. Ta stará, ta nová, to je takové vajíčko, bo. Má takový divný vzpráv. Kdy vajíčko myslíš? To je co? No ta streamlinka, ne? Ta nová Iveta. Právě kterou myslíš, jo? Co? Takže vím, kterou myslíš. Je tak. Víš, jako dobrý stíháte? Jo. Teď jsem se šel taky zeptat, Máro. Dočí? No. Můžu tě vyrámovat? Ne. Škoda. Dočí? Ať to neskoušej. Já tě slyším. No můžu já?
Ne. Dej mu tam ručku. Měkej ty dva lidi. Tak až Petrohradě, aby ti to nebylo líto. Ale Hilfier je to. Eurotrucky, jestli se slyším dobře. To je ta naše vzdušná podpora, ty vole, Pecavule, jako ty jsi říkal, že nás budeš informovat ani nic, vole. Cože? Jsi říkal, že nás budeš informovat? A já se snažím, snažím se dostat do té aplikace, vole, kde mají ty tam nějaký problémy, vole. Jo, no, tady jste. Ty vole, už jsem to chtěl seknout na tu benzínu. Bacha, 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 bacha. Před váma je tam Chumel, hráčů. A ten debil vám tam byl, že jo? Hej, hej, ale... Naproti, asi jde bok. A já to na tu benzínu chtěl fláknout, jo, jo. Já to na tu benzínu chtěl fláknout, že si projedu, ty vole, najednou on tam stál. Mu asi pěkně napálil, chudák. Zatáž se velký Chumel, takže brzdím. Jo, tam přímo. Young Wolf? V tapku. Ty vole, ty vole, ty vole, ty vole, nějaký blázen ten Young Wolf. Jak tam poskákal, ty krásu. Já jsem mám zelený, ty vole. No, tady je. No, tak tu menší. A jas. A ležící spící na naší straně. Už tam není. A vidíš toho typka, jak tam stojí? Zlobe, ne? Na pravé straně. Červo tam si obrat neměl. Což je tam stojí, to cisterno? Modrá cisterna. Spíš fialová nebo co? No, to fialová chová. Petra, je to vypadá, je dal jeden naproti. Bacha, bacha, ty vole. Kripl najíždí, bacha. Petru, ale sejbu. A další naproti po dálnice. Vybral. Ale myslím si, že bychom mu na ty majáky měli vypnout, červíkovi to trochu laguje. Ok. Tam si označil Máru. Ale jo, to je docela dobrá aplikace, ty, jak to tam vidím, jak tam poskakujete. Zezadu bude předjíždět. A já už vidím, no, jak tě tam bere. A naproti, ne? Ne, ne, ne. Že u mě. Jo, to je ten debil z benzíny. No. Ano. Bacha do Jima, že vedle sebe zpět. Jo, vidím. Zatím vohlo nic naproti nejede, tyjo. Kaž by něco jelo naproti. Uživé. No tak mu Uber dovolí jeden kilometr a ti předjede, ne? No, věci ty hlupé. Ty jsi vždy oháně, ty bacha... oroči. Jede naproti, bacha, přijedou. Má smůlu. Ty jo, to bylo těsně. Další naproti, dva. To říkám. Bacha má věsu dal. A ten první má skoro se pádl návesom. Proti směru. A zas předjíždí. A zas proti směru. To mu tam písal, že? Má štěstí, že směr se zastal, abych zjistil jeho číslo. Měl vyjet naproti další. Na chvilku. Jo. Ok. Další naproti. Když tady to je zbytečný hlásit, ne? Tady to je furt. Však nevím, jak ostatní, já sleduju. Předjíždět se nebudeme, takže... Ne jo. My sebe ne.
Dobře, no, tak ne, no. Mára je zklamaný, ty jsi se zklamal, ty vole, na to nečářem, že jo. Zvědavo. Jsem se chystal na dodže, ty vole. No, tak ho předejte, ale hlásit protější se nebudou. Ne, tak já ne, ho nepředejdu, ty bys se s ním nerval. Co meleš? Já bych musel dát návěs. Jede naproti nějaký Turek. No. Ne, bacha, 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 on tam stojí, ty vole, kde byl. Nějaký brzdíme, haja... brzdíme, brzdíme. Haja, a naproti hned, ty vole. Triple, ty vole. Aha, a je to, na odbojce je to čistý úplně. Když tam mu má do toho report, co to je za číslo vůbec? 316. 316. Já mu dám report, vole, za blocking, vole, hajzlovi, vole. Tak máš tam ty parchante. A já jsem nakolik poškozený? Dobrý. Já jsem do tebe lehce ťukl. Jo, já vím. Začíná být na té obočce frekventovat. Zadu střela jede. Tady obočem dolevám. Další střela. Ty vola. To vidím jak, jak se vydám ty jména jenom pro sebe. Není tě rozumět. Určitě to není celé CDčko, ne? Je. Bo je. Už máme projetý. Jo. No tak seš na trojice, no. To je úplně něco jiného. Tam nebyly nikdy ale to zábradlí, ne? Na začátku. Jo. No, to jako tady to trošku změnil. No. Takže právě, teď jsem právě, teď říkám, že tam žádné závrhy nebylo právě, víš? Na kolik mám dát? 320. 640, ty by to šlo. A? Já nevím, kluci za náma, já nevím, jestli stíhaj. Já s tím, s červíkem, tady jsme pozadě. Budeme odbočovat doprava na jižní a na dálnici. Ještě bylo. Až teď. Pára brzdí, jo? Ujedem tak do 10 metrů na dálnici a budeme odbočovat doprava. 10 metrů? Je náhodou dola. Tak chvilku po dálnici a hned odbočka doprava, jo? Zase si jízdíme na druhou dálnici. Mišáku, jak jsi na tom tyhle s Červajzem? Teď si jízdíme. Na tu druhou už, jo? Ano, ano, ano. Sjíždíme. Takže mám dát co to dát teďka, nebo co? No hlavně pravej průh, že jo? Jo, já vím, no, když se mám dát to, co dá, jako víš. No, tak jo, nikdo se neodpoví, nikdo neodpoví, dá to co. Už se nám zase zdavujete trošku. Ale já jedu, už jak kolik, 117. Já jsem tam nechal 120. A 115 teď. Červajs, musíš přidat, kámo. Jdeme 140. No tak alo. Asi ne. A to bude, že to, že mu to laguje nebo něco. Teď už jedem 135. Možná pingem. No ping má 58, jak já. Když si mě zdrobujete, já to stáhnu na 110. To už doč má větší ping. Ty vole. To mi doši budu si lehnout, tak se mějte a zítra. Jo. Čau. Čau. Ty vole, brutálně to stopá, ty vole. Mám tam 110, kluci. To asi bude taková ideální rychlost. No, tam se někdo odbočil na benzínku. Že bych mu tady zastavil.
Dostav. Já ti přeskočím. Zas tak dobrá ta hnedka není. Já mám hack. Jo. Rozbeni se. Abys potom nehackl do Pangeitu. Mal bys je hacké, nebo? Mal bys si měl jedej cíl. Hele, Peco, můžeš přidat. No mi to je jedno, já jsem měl 120 a už jsem přidej, už přidej. Tak to dávám 120, uvidíme, co to udělá. Jestli to bude, jestli to vyhovuje, tak ještě můžu klidně přidat. No, můžeš. To zatím stíháme. To 30. Červíku, dej si fix. Hej, hej, kurad nad prací. Prostřední pruh. Xnuté. Jak to vypadá s váma kluci? Ve 130. Může ještě? Jo. Tak zkusíme 140. Čau. Streamuje se, jo? Jo. Nechá 140 nebo víc? Nech. Zatím to nech. Nuda. Kolik mám? 120. Tak zkus 150, no. No teď záleží kluci na vás záru, víš, Míča. Zatím jsme za váma. No, tak Peco, tak to jde naplno. Mhm. 50. Vokra, kam jedete, ne? Dostředu. Jo, oni se tady bourají, ty krávo, řetězovka. Pan Peterburg, rozmlázený. Já to nevidím. Z Prahy do Berouna jedem. Do čeho? Do Berouna. Do Berouna. Všichni jsme v singlu, nemá rymavě. A to asi ze mě se mnou budu dělat. Kecaj. Ach jo. Tak nic. Dojdi, přikopni tam trošku pod ten kotel, ty vole. Hají na levé straně. A jo, a já, dada, kuptek. Já musím jít zadučen 145. Mušáku, to jsme to zajít. Já jdu napadlo, mám šestý kola to. Vykole, ježdí předovky a jdu napadlo. Já mám taky šestý kola. Ale zjevně, vole, ty tvoje plechy stojí za hovno. To vypadá dobře. Neřví mi šáku. Kdo zve? Mám za ty zíveš, ne? Ne, já nezívu. A co to bylo? Okay. Ne, já jsem se jenom tak povzdech, či co? Já tohle. To bude další desítka. Myslíš tohle? No. Přesně tohle. Diablo V8. Ty nevidíš nebo co ty mám? Já. S dálkovýma světlama, ne, tam bude z naproti. Ty rodin ráno, to bude dálkové světla, ty to může krásně vidět.
Já bych si potřeboval nalít, jo, ale nemůžu. No, to je dobrý. Má to nějak zvládnu. Vydrž chvíli, poprosím první tu benzínku. Tak se naléš rovno. Ale máme pěkně rozestupy, tak koukám. Jde to. Jo, jinak se kluci omlouvám, nebo Míšáku, to by se omlouvám, protože jsem tam toho borca trošku sezval. Který jo? No, jak tam před Márou tam furt bourali a to. Dante, Dante. Ne. No, co už. To byla špecialita. A ještě na Discordě. Čověče, seká se ti hlas trošku. Buď mluv hlasitěji, nebo nevím. Nebo si nevím, nevíš mikro. Na koho mluvíš? Na červíka. Teraz je to lepší? No. Jo. Okej. Počkej, nebyla tam teďka značka benzíny? Byla, ale to je trochu nabíjel. No, jo. To bude něco, no. Jeden kilák nebo kolik. Jo, jo, už uvidím. Takže budu brzdit, pánové. Radim Charník nám píše, jak se máme. Dobrý. Je. Já bych řekl něco zprostě, ale nemůžu. Zdravím. Ale už se to snáším. Zdravím Vojtu z Bačkůrek. Zdravíme. A Studio Life mě gratuluje ke 100 odběrům, ty vole, jsem nečím měl dopředu. Gratuluje soudruhu. Soudruhu, ty já dělám soudruhu. Soudruhu. Ty u vás jsou ještě Rusáci, ne? Na Slovensku. Němci už. A Kamil teda zdraví opět. Kdyby se náhodou chtěl někdo přidat, tak nám to asi vadit nebude, ne? Když to bude třeba takové dvounohé kozaté, tak proč ne? V ETS? Já jsem chtěl, abych asi jel, člověče. A ty nemáš kuzí. Ale to je nevadí, ne přece. Ale když to, já ti je pak ukážu, když tady přijde. No a díky, nechci. Tak ne, no. Tak řekněte tomu Mikeymu, kde, co, jak. Já nevím, kde jsme. Já jsem nějaký na parkovišti, jo. Ne, nějaký, no, já jsem byl. Aha. Musím, že se zblázním auto. Jedem kam. A jede se kam. Do Ruska. Tak jde, co vás vzadu? No, aha, už to vidím. Sankt Petersburg? Ale jestli budeš hodně rychle, jestli máš štětí. Petrohrad, no. Ne, ale ten Berlín bude jako rád, myslím. No, tak my nebudeme spěchat, takže Berlín, Petrohrad. A vám si heliko svým, jo? Jo. Helikopter. Ještě helikopteru. Jo. Nastivuje cigále, takže dojde. Teď my jsme před Berlínem teprve. Co říkám, že se pojďme do Berlína, nás ten tam může počkat, ne? No, všechno. Jste s tím na čáru, Máro, víš? Dočí se zapluji trošku dozadu. Dobrý. Už je moc. Na čáru. A dobra, spíš. Když ho to cigáru, já jdu. Šáku, pojď se taky přiblížit. Jo, čekám až červík. Jo, on tam bacha za tebou, jo, když tak, kdyby se nám urvít, jo. On tady byl to na pána. Je málo bez Džorži, ty jo. To je skoro. Ty skoro trafili. Tak jsem nesledoval, co se děje. Kde je vůbec Džorž? On vravil, že dneska bude mít svojho drahého doma. Včera, ne? Nie, veď ráno, jak jsme s nimi išli. Tak to říkal taky ráno. Kdo tady má tu zpátečku? Červek, máš zpátečku. Aha, sorry. My tady stojíme, a proč vlastně se stojíme? Protože bez tak stejně budeme čekat na Mikey. Jo, je to takhle, no tak to řekni normálně, ne? Takže on až bude nějaký stavit, tak my vyjedeme.
No. On se připojí v Berlíně. To já jsem si až teraz všiml, že na levé straně, ne na pravé straně, ťahača nemám tu květiacu lištu. Čaku, zdechni to. Je na EU2 alebo EU3? 4. EU3. Pro vás 2-5. Takže 4 plus 3 je kolik? Takže na stejný se znam. 3 plus 3? Vy 12? Jo, i tak se dá. Grál ne, proto by udělali server EU88. Takže když je to věc. Mišaku. No zrušili. No. Mišaku, jak jsi na YouTube? To není. Teď odešel. Mišák Michal, myslím. Když jdeš do, prosím tě, když jdeš do když pojdeš do DSK. A já jsem ti poslal ty klíčové slova, ne? Uh-huh. Tak ty je máš ve zprávě, tak to tam budeš mít, když ty klíčové slova odevřeš. Tak tam budu až dole. Budeme tam svou YouTube. Už jsem si ho našel. Máro, můžeš mi poslat něho odkaz, prosím? No, tady nemám. Na koho? Na Mišáka. Klíčový slova, nemůžu. Nemůžeš, proč nemůžeš? No, protože si to nadí sám. A kde to mám jako hledat, jo? Poslal jsem ti do zprávy taky klíčový slova. Jo. Je to fin, no jasně, všem jsem to poslal do zprávy. Všem jsem poslal do zprávy klíčový slova, všichni, aby se to měli. Dobře, tak už ti po mě nezdy, jo? Kde je ty vole? Mě se zvyslal. Jo, tady já. No, jsou tam. Sorry, no. A myslím, že ti to Mišák jsem poslal teďka. No, to už je kdo ví kdy. Tam když dáš, zadáš, tak... No. Já jsem ti to poslal, ale nevadí. Možná i on. Dobre, teraz je ten mikroják v pohode? Vypadá, že jo. Lebo ještě s citlivostou jsem sahral. A hlasitost výspuku. Majku, mluv, jak seš na tom? No, už tam jsem, jenom si tam... Mišáku, už máš 101 odběratelů. Můžeš ho nechat domluvit, prosím? Pardon? No, co? No, no. Že už jsem tam portnutý, jenom si najdu to, tak aspoň nějakou udělám se speditorovi. Na trojce, jo? No, na trojce. To si mohl říct, jsem ti to mohli udělat v dispečerovi a nemusel se teďka dělat ještě to. No takhle by si musel stejně restartovat ještě. No ne, on si ještě nespustil hru, že jo? Tak jsme mu to mohli udělat v dispečerovi a on si to mohl říct tady do hry, že jo? Tak mu to udělej, jo? No, musí být portnutý v Brně. Já jdu se. Jo? Mhm. Můžu stát, že pak jenom zapnout už. Serže, zdraví. Takhle jedem, ne? Mám 4 sledující. Čumíme, jak tady stojíme. Jde, dík tomu já. Ale jakým napíš, že jsem zblázen. Hele, co to je? Náklad. Dajte mi ještě 15 sekund, jdem si zamknout dvere. Vrtulník nějaký. Jo, vrtulník Ring. Země, tady gestapa. Berlín. Prostě mlč. Hele. Co? Problém. Co? To jsou kundy těch Berlíně. Hele, Euroactors ti to dám z Berlína. Jo. Míša, koukám tvoj stream, hej? A ty tam máš pěkné světlo, já mám ještě tmu. Víc méně. Mě tu ještě lampy světě. Máš to tam, si to vem. Jo. Doktora města, vrtulník.
Dokáželi. Dokáželi. Jsme to tady říkali, jestli 80 karavan, ne? Za třetí. Dokáželi kousek od Košic. Kousek od Košic. Košice, jak by ho rozobrali. Prosím tě. Ale ten vrtulník by byl ještě lepší, kdyby to vrtulník. Tak na podelně. Nebyl ti vůbec rozumět teď. Říkám, že by lepší, nebo to by měl lepší, kdyby tam měl ještě vrtulů, víš? Jako takhle na podel. Však ta vrtulá je složená pod vrtulníkem, ty šudlo. Proč myslíš, že tam je ta krabice pod vrtulníkem? A jo, už to vidím. Já se právě myslím, že... No to tam je bambus. Je, už vidím, no. No a v tom je složená vrtulá. Chci rozsvít, ty vole. Blink, vole. Chci jen baterku, aby se podívat, vole, na svůj návěs. Máro, já jsem myslel, jako, že to by byl namontovaný. Ne. No. Jasně, druží. To by byla fakt bomba, kdyby měl ty listy namontovaný. To bych chtěl, jak by si okolo někoho jel. Ale on myslel podélně, aby to bylo jenom. Jako podélně, víš? Podélně? Jako... Jako zároveň s vrtulníkem. S vrtulníkem dozadu, prostě, no. Jo, kdyby se ten rotor složil a listy byly jakoby dozadu. Ano. Jo. No, tak to jo, no. Jenže to asi taky asi podle mě nejde. Vzhledem k nějaký asi nějakým bezpečnosti, kdyby se ty listy povolily. No, by se poškodili. Ale nepopojedem k tomu Berlínu nahoru. Můžete, no, už jsme nad Berlínem, ne? Nejsme. Jsme před ním. My jsme před ním, aha. Ale jako říkal Máro, že to byla firma, prosím tě, ještě jednou. Co děláš prdel, ne? Euro, já si to nepamatuju. Euroacred. Bože, jak to tam najdeš, ne? Však si dej zakázky, ne? Tě to ty firmy navede po navigace. To se nenavede, já to nevidím právě. A vzal jsi tu zakázku? Vzal. A máš jí ve hře? No, tak ještě jednou. Máro. No. Popojdem. Jo. Budeme si jízdět. Po pojedem tyhle a všichni tam postojí. Jedeme vrchní stranou nad Berlínem. Jo. Tady si jízdíme doprava, jo? Majky, počkáme tě na druhém výjezdu z Berlína. Co to tam je vpredu? Brzdím, tady jsou ptani. Ježiš, to čo tu je, hej? Já si zemět prdel, ty debilito? Ale... Bože, co to tady je za ptani? Bachala Gerex mě, ne? Jo, Kamile, dík za gratulaci. A i Studio Life vlastně to psal už. Mari, už to jsou nějaký trotli polský tohle. Naštěstí odbočili. Odbočím doprava. Na Drážďany, že? Budeš to na ono, na Berlín. Co jsi říkal? Beru nakládat. No. Jo. Jo, ty jsi to pěkně seko, péco, ty vole. To vidíš to? To jsou důležitosti. Chci se jednou ten odstup naučit udržovat dodži. Ještě párkrát někdo takhle vystřelí a... Já mám od dodža nějakých 60 metrů. Ten puchař jak brutálně svítí, ty krávo. Puchař.
To slunce mě svítí obor úplně teďka mega jako ty vole. Já mám ještě tmu stále. Ale kluci tady si jezdíme a zase jezdem někde zastavíme a pečme na nějaký, jo. Já jich, kde já jsem vzal ten bottom. To bylo dobrý. Ty vole. Když tak vezmeš u té 150, už to tak nezrychluje, že, s tou helikoptérou? Mhm. Mm. Konečně něco taky trošku něco jiného, než ty kytky, chlapci. Tak příště mašinky? Čo je příště mašinky, ťaháme ve tresku. Jo, v muťáku. Mhm. Mm. Mohli jste povedať, že stojíme. Ako vedel som, že sa bude zastavovať, ale nepovedali, že už zastavujú. Ty si říkal, koho si zanájezem, tak to mohlo napadnúť, že? Nebuď nám na zlý. Nejsem, neboj, ja nejsem zlý. Povie úsivnej. Jak se, on se vyhodl. Vypněte motory, please. Šimane, Máro, jednou zapomeneš, že ty bude, ty si můžeš bude takový. Jo, protože to je strašný, tyhle, jak to v těch sluchátkách potom. Přijedu z města. Grálane, ty jsi na tom jak, jestli teda jedeš? No, musím jen na ten odjazd, severný. Na to myslím. Cože, ještě jednou. Už jsem z Berlína dávno vyšel a je na ten odjazd nad Berlínem. Čili jsem vám začal zachrbat, víš? Mhm. Čo tady je provoz? Pivodar 555. Išli ste potom na sever do Berlína, ne? Ano. Dobro. Prosím tě, najeli jsme na 11. Jo, na 11. 11. směr Štětí. Váša přijatý. Červík. Jo. Červík. Je posílal žádost. Tuhle Červíku a mě si poslal, nebo ne? Ano. Říkala, že mi to nejde. Červík ti to poslal, ale mi to nejde. To píše, že to není profil, není hotové, nebo co jsi. Tvůj? Ej, co jsi. Jo. Na Steamu. Málo jsi nakupoval na Steamu asi. Hmm. Dole, dož 255, ale tady to je... Naposledy online před dvou měsícima, vole. Počkej, já si tě podívám přes... Děkej. On je na Steamu jako Pivodar 555. Jo. Pivodar, no, řeknu ne. Je to kožný tým na záchod. Pivodar... 5-5-5. A jak nás už tu mám doč 255. No a naposledy online před dvou měsícem tady píše, aby vodára mi to vůbec nenašlo. Hele, Peco, já ti poradím, jo? Už jsi poslal žádný. No dobrý, ticho. Odevři si tabulátor. Jo, vlastně vidíš přes tabulátor. Klikni si na doče. A dole na znamínko s tým. Jo, to vím, no, už vím. Jo, dobra. No, teď jsem na dálnici. 11 silnici musíš jet. Máš je tam, dobře, tak ji potvrď. Jo, už se na tým pracuje. Mě vůbec nedocvaklo, tyho, tady tohle. A jo, to by se myslím přijal, ne, už, teďka. Nevím, to uvidíme, až budeme mimo tapkovoce. To veď na mapě nepodle guličiek. No ale musíš být prostě vzdálený. Od sebe
Nesmíš ho vidět na mapě a pak se ti to jako zazelená. Tyvo, já jsem tyvo na ty 11, nevyvolá to ne. Co? Ach jo. Co tam rumuješ? Nic, že jsem úplně na jiný cestě asi, ty vole, já jsem na 12, že jo? No tak... Tyvo, já když jsme ti to ale říkali, ty vole, nějaký 12. No to je, to je... Aha, ty jedeš na Varšavu. Na Poznaň. Na Poznaň jde, on jde na Poznaň. No, tak jediná možnost ještě, kde nás chytneš. Nad Poznaní. Nad Poznaní, jo. Hele, zastav. A dej si bot, dej si, no ty vole, on tam má mítnej, chalo. No jasně no, proto jsme tam tady nejeli, že jo. Jak daleko seš na tý 12? No nevím, to tak já nevím, tak 10 kiláků. Tak už si... Ještě ani první mítnou jsem nezajel. Tak se portní do benzíny. U ty, teď jsem u benzíny. U těch dvou, co jsou naproti sobě. Jo. A je tam průjezd, že by se otočil? No, právě že jo, já tam k němu dojedu, podívám se, jestli tam je průjezd, takže tak si to nastavím přímo na tu dvou. Pokud tam nebude průjezd, tak to udělá, jak ti říkal Mišák, portí se do servisu do Berlína a vem to na tu. Jasně. Do násku. Nezapomeňte si kusí psát, prosím. Jo. Jo, to má i lehátko ve mně, že jo. Jak ty ho vidíš, to lehátku tam? Ve vrtulníku? Jo, tam vidíš, ty já to nevidím. Podívej. Jo, už ho vidím, a to není lehátko, to je ta... To je to, na to vyprošťování, co zaběstíš, že jo, za ten hák a dáš do toho pacoše a ten vrtulník ho vyzvedne za nahoru. Já tady jedu z Berlína teda, no. Tady není to rozdvojení. Já tam vidím to lehátko taky, no. Tady bych mohl ten červeno-žlutej bágl. No a pod tím je lehátko, to je to lehátko, který oni zavěsí na ten motor a když někoho vytáhnou, tak vytáhnou. Ten vak. No. Ten vak. No asi jo. Na 11. Ano, na 11. Takže na 11 normálně, jasně. Gralen má starý omeďu. No. Má já může vykládat, jak by to žáho. Jak 4 tanky. Meďa. Jebáru. A tak pěkně jsme se sešli takhle při neděli. To jo, no. Většinou tady je mrtvý. A vypadá to, že jedeme na závody ty s těma hlíkosvíňama. No, kdo veze lepší záchranářský tým? Počúvaj, ještě si chci něco. Petrohrady ich vyložíme, zložíme a letíme na do Čech. Ale vrtulník už. Se ještě uvidí. Petro, tady je závod okolo, kde je pacienta zalezit dřív do špitálu. Co je kutého, na podvodníku. Tak co, za chvíli vyjedem? Jo, už jsem na ty dálnici zase jedu, já už jedu dobře. Asi 100% nic, tady? Já nechci se užívat, ale myslím si, že určitě jo. Kontroloval jsem to 4x, tak uvidíme. Jo, proto ti to tak dlouho trvalo. No ne, tak ty...
Já bez navigace jsem v prdeli. Víte, zvolím si někde na tom pirátskou verziu té jednotky a tam skús zrušit zakázku nějakou. Tam nemáš navigaci žádnou, poriadne. Jo, já jsem hrál ty traky ještě, když byly 18, ty byly... 18, jo. Tam nebyla taky. Klasika, no? Tam nebyly vůbec a já jsem se tam ztrácel, já jsem mezi zakázku třeba půl dne. Tak jsem to radši odinstaloval. No, zvolím, že já jsem nedělal Evertrust jednotku, kdy ti nemal žádná navigace. Už je roka? Jedem, Mike je tady. A ještě okay. Tak jo, jde. Jsi dobrý, ale jo, ještě nevidím, ale dobrý. A už vidím. 500 metrů nemyslíš. Jedu poslední, jo, kluci. Běda ti, jak budeš brzdit, tak dostaneš facku. Já moc se netlem, vole. Onaj? Já jim kdybu. Nebo já? Myšáku. Co? Trenej kotel? Ještě to teď vyjíždím. Tukru. Bambiliáš se ptá, kam jedeme? Na Petrohrad, EU 3, kdyby se nás chtěl potkat. Rovně. 120 kluci, zadám. Můžu? Mhm. No. 30. Ale někdo naproti, nevím kdo. Kdo to byl? To je náš? Ivča. Anavi! Ivča. Čau, Ivčo. Ale to není. Nekecej. Potkali jsme Ivču teďka, no, proč ti nám jela. Fakt jo? Nepovídej. No, Anavi. To je info, ty vole. Která to je? Anavi. Na meeting historii. Ty vole. Jsi si tam pracovně jistý, není to někdo jiný. To Mikitrans, kdo je to vytvořený? Ale to nebylo Mikitrans přece. Bol? Já tam Mikitrans. To bylo Mikitrans, že? Bola, bola. Mikitrans CZ. Ty vole, že mu to žerete, ty vole. Jedeme, zrychlete. Dva přede mnou zrychlí. K nejde, co si chcel už. Ale ho má zastavit? Jo, tady na odpočívadle si zastav a můžeš to vypnout. No, zastav to rovnou přizdě, no. Zapni si Alt F4. Ale čak si říkáš, že to tlačítko, čo má napojíš, že to narestitovaný, vieš? Bábaj tlačítko. Je, co je, jo, my jsme ve městě, no. Mikey, Mikey. No chodáči za to nemůžu, to tam půjde. Ty za nic nemůžeš, jo? Ok, mám nějaký pedat na brzdil. A znovu doprava. A tam to vám. Tam za mnou je to samý šnek, ty vole. Za to bohu, že ale? On jede gravaný na ty 80 pomalu, ty vole. Maronek toho, ty vole. Gravané? Aho. Radši si trošku víc nadjížděj, nebo si někde zahákneš. Mm-hmm. To je nějaký úchyl, hele, hoši, co se tady píše? Rychle pryč. Čukám firmy. Právě tady čuká firmy, vole. To si dá. To si dá, tak pojď, napiš mu tam, ať nás chtějí nebo šukat, vole, všechny, vole. Bude, že tady není George, to by se mu líbilo. Šukaj kytku. No, no. Mám výborně vyčistěný laufu u Ibeka. Ale už jste všetci?
Ne, tam bude regrolen, ty vole. Ještě mám, jo, už jsem vzal 70. A červík byl na houbách teďka někdy. Hej, hej. A našel z nějakej červíku. Červivej. Grálené, já tě plesknu. A dělej, vole. Je to jasný. Kolko si tam naložíme? Hoši, zvolněte. Nic, že Grálené neučí někdo v lese. Ne, na silnici, ale zkroucenej. Ano, se jim. To byla na něj moc velká rychlost, rozumíš, těch 80. Asi pojedu před vás. Čau, Zeniťan. Skoro z toho zašel. No ty kráso. Smrt v očích. Ale ne, ty si udělej taháč a jdi si na něj všechny možný nápravy, které tam jsou. Aby si udržel na silnici. Co znamená 20 náprav, aspoň bylo. No. Osmi kouků, ať si dávám. Petíko, počúvaj, 5 náprav normálně na spodok, 4 nápravy pre teba. Ale to není zadělo, to je rozmysl. Až ještě si to potřelil pidlem. No. Nebo ti dá pásy, jak tank. No. A tak 40. Jedeme, zrychlete. Já musím brzdit. Prudká pravá. No to si jde zase asi maximálku 145. Já nevím, jak je to možný tohle, člověče, to jako fakt nechápu. Peco, dupni na toho, krásně se tady jede. A to myslíš, že dělám, ty vole? Max, si vím, je plechy. Já to dupnu a Grant se zbyl stěžovat, že jsem mu zdrojil, ty vole. Co gáme, víš jak budeme hrávat, že mu zdrháme. Mě nezdrháte kvůli mě. No. Hlásilo se, že jelo něco naproti? Jo, hlásil jsem to. Jo? Já jsem nepočul. No taky ne, to je jedno. Já vám to nemůžu uvažit, že máte špatnou chytu. Ale nebuď jak George, vole, jo? To je jak kdyby měl vůbec čuráka, že jo? To je jasný, vole. Já jsem dělal kačera, vole. Jo, aha. Dagu, slyšíš to, jo? Mám novýho odběratele. Myslím, že ty jsi neužitelný youtuber, ty vole. Gotta? Jinak bych to nezmínil. Wow, Může prudká značka, tak člověk musí zabrzdit, jako víš, kdo nebo jsem se musí počítat. Jo. Ale jde o to, že před mnou Mikey brzdil, tak jsem musel ty brzdit, víš? Jasně, ty jsi to musel strhnout, no. Až do kopce. Lebo jsem se trošku vysekal, no. Červená. Je tráva. Jo, to jsou závory, aha. Jo. Stojíme. Nestojíme. Jo, už jedem. Budeme odlučovat doleva. Co to mám napsaný? Hovno. Já to nevidím, začku.
Žeš můj chuj. Takže jsi bude 37 metrů za mnou bude zase. Hele, máš tu cedulku, co to máš ty napsaný jako a ten taháč? Ne, já nemám tam, vole, pitku kojtu, vole. To už si neberu, vole, kvůli jistému pánovi. Jo. Kluci, jste všetci? Jo, jedeme. Peco, to je, pane, kredlík. Malá bude rodávka, jo, bacha. A zdraví už. Jo. To co chlas pláš? To je ten rum. Co? Je to o ten rum. Uj, brambory. Pěkně nám to teďka jede, tady se jede pěkně. A nemusí to být dálnice. No jasně, že nemusí, já to čekám půl. Lepší takovýhle cesty. Jdeme na docela doleva. Jo. Ormi, Sronkvej. Krás. A kdo pak jde za mnou? Jsem. Krále nebo Majky, že jo? Jo. Maja. Ty taky jedeš jak připosraný. Čelka Maja. Naproti. Naproti. Vůbec jaké si jeřá, ale co to je? Rexa. A prděl za 200 metrů. Mm-hmm. A menší esíčko. Jsem s ním. Dvě klik safe. Dvě vole, tři naproti. A přímo zatážce do řití. A vím, pojďme tím však půl, zakruté. No, jsou tři za sebou, no. Pohodě. Pod náma dva. To se zajímá, spíš se zajímá, co je před náma, ne co je pod náma. Díra. Taková majinka. Vynáší bacha. Zjistil jsem. Prudká levá. Polsko má nejkrásnější tady ty mosty udělaný. Polsko a pak Wald. Myslím jako ty železniční, jak jsou jinde krásný, že to je. Brzdím. Je to prudky. A zatača doleva. Jde doleva, rovno. Tvoje bába jede rovno. Dodži, nemal si lak, jak jsi byl na tom mostě?
Zážené, já jsem si jistý, jo, trochu měl, no, mám se zase na spink. To chce dva, tyho, za starosti. Píčelý počasí, kurva, vole. Prudká levá, vyjazuje. Minésičko. No. Tak já jsem to šel obě dvou stran. Já se dívám, já se dívím, Gralane, že ty stíháš dávat ještě výstražný. Radši prestihu. Tak já vidím, že brzdíš jako. No tak si jenom puštěný furt, je to. Vy mu zatáč oči, jo? No, Sean pouští Eurotrack. Mohl Míša jako napsat, jestli se nechce přidat. Ty s ním máš službu. No a? Než, než budeme mít službu asi na dvojce, no a zeptat se ho můžeš. Mu napiš na Steamu, je to. Bacha na výjezdu z benzínky. Dobrý, zatím stojí. Dobrý. Zatím jsem mu napsal, kde jede. Vzdíme Níka. Je náhodou celnice? Nebo celnice, no. To musím brzy už, že? No, prý pojede s kámošem. Já jsem debil. Co ty robil? No, čím jim bylo někam dovolovat, víš? Já jsem vám to říkal, že stačí jenom popojet a ona se otevře dřív. Už jsem se Gralenem, super! Hurá! Au, lačka. Tady jsou tři, že? Jo.
Maro. Hmm. Proč mi probíkáváš vole před takovou čelního splavu? Že? Ty jsi teďka probíkával tyhle čelního splavu? No. Na čelním splavu, no. Na chápačka trošku, ale dobrý. Protože já ti dávám to, teďka do prázdu. To jo, ty vole. A prostě tě mají očíma. A ještě nerozjíždě, jo, peco? Neboj, neboj, já jdu pomaličku. Můžem? Ne, ne. Dva jsou za mnou. Už vycházíme z tělnice. Z první nebo z druhé? Druhé. Třetí. Z první. Budeme odbočovat a stejně nám tady jede někdo, takže... Máme červenou stejně na semaforu. Vidím, že jsme všetci, že asi, jak to koukám. Bacha, Béta, před tebou. Já ho vidím, neboj. Mikey. Jo, teda, ten... Horus. No. Červíček. Červík. Tak jo. Jelikož to je asi reálka, tak já ho asi předjedu. Ale v plné čáře se mi nechce. A kolik zatáč se? Zatáčka na zatáčka to nejde, no ale... Hele, tady se rozluje, takže je dobrý. Beru ho. Odbočím doprava. Obrdele, brzy. Nehoda, nehoda. Stojíme nebo jedeme? Ne, můžeš jet. Poničku, ale můžeš jet. Já jsem se jenom dal, já jsem se jenom zašpravit, co jsem se to otočil a jdu dál. Už jako můžu zjít klid asi, ale že? Už jedem, no. Teď jsem na sjezdu. Já to vidím. Zase budeme odbočovat do levé, jo? Ale ledva jsem to na 150 rozběhol a odbáčáme. Mám před sebou tu reálku. Na prváči doleva. Radši nic nevidíš, jo? Co to bereš proti směrem? Ne, já jsem doprojel, já půjdu. Nikdo jí nevidí. Tak jak já jsem doprojel, tak jak se má? On to půjde po anglicku. Jistě. Já, Petr to půjde po anglicku. Rozděte, Péco, rozděte. Rozděbal je na tom kruháči, to je. Predi. Skrala dostal letenku. Já jsem to viděl akorát v peťáku. To máš tak brzy. Ale aspoň... Přitom na kolesách, no. No, naštěstí. Tak máme čakat, či? Už jedeme. Skrala. Jsem pravený. Jedem 60. Ale je tady benzínka, tak chcete někdo pumpnout, nebo vole, se dám kafe, nebo něco, vole. Kámo? Myslím si dám večeru.
Ne, ty nic dávat nebudeš, ty budeš napřed. Takže co teda? Peco, udělej mě tam preso. To víš, že nebo. Dvakrát. Vydám vrtečko. To vypadám jak nějaká ficka, ty vole. Ne vůbec. To právě, že jo, já jsem koukal na tvé fotky. Doleva jo, pánové. Můžu projet, jo? Nemůžu se tam zastavovat. U benzinku mínat. Ty vole, takhle jako trošku přidej, ne, ty vole. Au. Tak bych sem doprava. Naproti. No, až teď. Šáku naproti, jo? Mhm. Nevím, nevím, kde jste teda, ale... Dobře, doprava. To máme. Aspoň... Stavíš proč? Na hranice. A doleva, Peco, doleva. Doleva, no, já vím. To byly volné zapky. Díky. Výborně. Ty bude, vy jste takhle tady, Mišáku. Ten real car to dobře pochopil. Co nejde do Alborku? Prej najezdit nějaký kilometry. Mikey, Blinker. To mohl klidně i s náma. Přemýšlím, že by vás poslal tady na tom parkovišti, jo. Toto budeš muset, no, protože to je na jednoho, že jo. To ale nepopověď. Co musel jít zpravit? Aha, vlastně tady je stejně to, tady má ještě stejně na té hranici. Ona se tu paní se furt dovolí, to víš. Ten most je pěkný. Nádherný tenhle ten most. Tady to jsem ještě nešel. Když si najdeš tečko dopředu, tak ti to pustí dřív. Jak kdy? Mě to pustí vždycky. Jak kdy? Zvlášť jak kdy, jak kde. Ani prd, no. Vole, to skáče po ty hodíkách, vole. No tady taky ne, no. A tam předtím jo, tam to šlo úplně. Zouví 19. Záleží kde, víš? Prýkde. A stojíme za hranicima, jo? Zastavuju, jo? Dělej. Hurá. Široku si jde, jde, jde. Čekal jsem, že stojíme za hranicema. Vyjíždím. Můžem. A co, jeď. Jo, mi to ukazuje, že to hře nejedeš, že? No tak se ti budu. Prvé, že jsi teprve to... No, už je tam mám. Jo, jsem za vám.
Jaký to má zpoždění teda, jo? Jo, ty se díváš na stream. No, chvilku no. To má. No, docela hodně velký. Bárno, ty jaký streamuješ? Ne. Takže teďka stojíš na hranici, jako myšáku teďka. No jasně, no, to je kvůli kvalitě, že jo? No. No je krásný to tady je, ty vole. Jak já jste debatu, jo? Hodně se jim podařeno. Co říkáš, Peco? Já říkám, že se jim tady ten Baltik hodně povedlo. Jo. Mhm. A to je bavě ještě další DLCčko, pe. Ještě jo. No, to je dobrý. Kali rovný, co vidět. No, to tkáš hlavně dalšího balstiku. Je, máš tam ozvěnu. Strašná ozvěna. No, možná víc Horus map. O Asii. Přidáme, ne? Já se myslíš. Kilopark tam mám, pánové. A budu brzdit, to bude tady velký háč, velký. To... Obletíme, chlapa. Já jdu z dvojky pohledu, asi se tam na tom kráčku nemůžu trefit. Mně by se líbilo, kdyby to rozšířili tuhle vádru na Sibiř. Ale můj nůrad bude také dal těžko, víš? Že já jdu vládí v Osaku. Budeme si jít doprava. A ještě zapínala Eurotracky. Kdo? Rivča. Nevím, kdo to je, ty vole. Ty to nepoznáš, to je takový ten... Tu má dvě pěkné prsa, ty vole, pěknou postavu třeba, vole, víš, jak vole, vlasy, vole. Takže to není, jako ty, jo? Ne, to není jako ty, jo. Právě, že to je jako on, vole. Velký prsa. S tou postavou nevím. Váro, já Ivču znám 5 let. Ona se ho chodila na střední, Ivča. No vidíš to. Vore, dneška mi říkejte Klárou. Máro, jednou jsi mě viděl v podprsence, ty vole, už neděláš ty vole. No, ale prý ti docela seděla, říkal. To ti potom nevím, co seděla, ty vole. Sranda, od kolky do kolky treba mať svetlo. Tam niekto čumí na stream, ty vole, a má ozvienu. Mm-hmm. No ja ne. No. Ale ten stream je opožděný přece. No, tak pod někoho ode ozvěna, strašná. Haló? Hm? Haló? Ode mě? No, jako bylo by dobrý asi si ten stream vypnout. No, ja to... Počkej, já vypnu zvuk, ne? Na tom streamu, ne? No, na to zvuk. Dva naproti, jo? Jo. Protože já ho zde nemám. Brzdím, lebo nevím kam jdu. Prosím, já to mám úplně stlumený. Je to divný, že najednou je ozvěna. Ty vole, čo tu nacvičuju, je pohled. To je dobrý. Pojď. Přeješ, jo, jsi bejčí. Není.
Tak mám to vypnout úplně? Tohle podle mě je od toho, od Dodge. Tohle určitě ne, já to jdu mám. No ty jo, máš rovno. Jo, to je rovno. Já bych to mal mít v pohodě. Však mi zvolněte, já jsem tady musel čekat. Pohodě. A to je ten kruhač s těmi kravami. To si stačí, když to jenom spolu úplně. Já to si budeš ne? Já nemám ale s tým zapoj. Už ozvěna není asi. No, ale byla tam nějaká. Tam byla část, jsem vlastně na tom byla. Jo. Já vlastně bude máma. Víš, jako můžu? Ještě ne. Už tam bude. Už si řekl ten ostel, jo. To bude? To jsi řekla. No, zrychle to. Jak to teďka je? Já tomu slyším furt tu zvěnu. Občas. No, nevím, jestli to umě, ale... Já myslím, že u něj už ne, jako. U tebe už ne. Ale sebe slyším. Není já u tebe, pišáku. Já jsem nic nedělal. Maximálně, že by... Kdo to má na repráka? Já to mám na sluchátka. Já taky. Já těž. Slyšíme doprava. A nebo někomu snímá to mikráč sluchátka. Já mám to. Červíku, nemáš to nějak to? Přiblížený ten mikráč, já nevím. Dal jsem tikše hento, repráky. Aha. Nevím, proč mám vás mám na sluchátka a hru na repráky. No tak to bude ono. Proč to snímá a proto je to ozvěná asi. No počkej, ale pokud nás má na sluchátka, tak by jsme se neměli slyšet. No ale mikrofon mu snímá repráky. Bacha zprava, bacha, on tam asi věd. Máro. Doufujeme, že ne. No. On říkal, že nás má ve sluchátka. No Discord a hru na repráky. No ale hra tam nejde, Discord. Aha. Nevím, no, tak je to Mikey. Maximálně slyšeli... Je to divný, jo? Tak bychom maximálně slyšeli vrčení a tak. No, a to jsem koukal a počul to nebylo. To mi nesnímal mikrák. A proč nemáš i hru na tom? Ty vole! Ty pičo! Co to bylo? Vašel vám tam. Ty krávo doči, ty vole. No, on lagnul i grán. A peca je lag. Ty krávo. Tak to byl server možná. Takže peca je lag, by to sundalo. Takže fixu. Já jsem lagnul taky, Majku? Jo. Takže to byl server, to si. A je to i retro. Jeden lag. To bylo i včera, že? Mhm. A co se děje? No, stojíme, ne? Už jdem. Ne. Už jdem? Už můžem. No jasně no, všichni, v pohodě. Dobrá. Za náma někdo, jo? No to je ten, jak nejížděl na kruháč, no, tak se tam říkal na zpěce. Já jsem se vám necítil, tyjo, že bych měl nějaký lak. Já těžde. No jo, já jsem to hodil má růbě. Když se půjde cukru to za dvou, zdefil z děla za dvou máru ještě. Já jsem stačil uhnout. To jsou tě rozostupy. Tohle byl podle mě fakt server. Nájem zvodbouk. Už mě z těch kruháčů hrabe. Protože to bychom také nelagli všichni na to, kdyby nám to lagovalo. To byl naraz. No. No, to byl server, no. Jestli nebude nějaký alt, nebo něco. Možný to je. Ty vole, samý kruháč. Že už jsi to točíval, ty kuráču, ty vole.
Poškození návěců 40%, tyjo. Ej, já jsem měl kolem 50% poškození. Já návěs a náklad mám 5%. Já mám, já jsem měl 50% poškození táťu a cíla 20% návěs. Dělá 4-4-1. Já mám 9-5. 4-4-1. 4 návěs, 4 taháč, 1% na... To máš dobrý, ale to si trochu závidí. 4-5-5. Hmm. Tak to je to vysvětšení, nám říkáš nebo co? 3-5-4-5. Já mám 3 na závěs, 3 na základ. 0-10-11. Už jsem teda pomohl nějaká, fixu. To je nějaká šifora nebo co? No, jo, mi to je nějaká. Můžu mi šáku? Jo, jo. Ještě někdo kouká na stream? Já jsem to vypl. 3. Jo, to je nečem, já tady to spál. Já mám vypnutý zvuk na streamu. Aha. Já mám těž vypnutý. A proč to máte poštěný, když to jedete? Tak tři lidi s druhou jsou tady. Pak se nedívte, že máte vyšší pingy, jo? No jasný, no. Já mám ping v pohodě, si myslím. Já ping teďka 2 milisekund. Všichni mají pingy v pohodě, ale že se tady pozabijíme, to nikdo nezajímá. Tak já jsem to pustil, jak jsme stáli na tom parkovisku při Berlíně a tedy jsem už nemal možnost to vypnout. Jasně. Jako já, no. No je fakt, že teďka máš 43 MS-ek. A pokud myš jako? Ty... 30. Naproti. Vole, tady jsem jako dvě. Co to robíš, kurva? Jo, ty krávo, mě to rozhodilo ten předjezd, ty vole. Mě taky, já jsem tak tak uhlu do doprava. Jako kdyby ten pašák jel trošku díl, tak jsem měn. Hmm. Poslal přesně do protisměru. Já jsem si na tom prejazdě prikrutil. Já jsem za tak. Kdo prdělá? Dneska už jsem raz lietal přes koleje. Kluci zapnul jsem započít, takže to je jenom podrobně. To je teďku v klidu, to je jenom, bys to podjel. Zrovna jsem to potřeboval, že? To nemám otevřený tu silnici. Já taky ne, aspoň jsme se vyhli kruháči. Jako jde se pěkně, a to je lak. Teď se jde pěkně na stopady. To šestíkola toho silovkou se jde pěkně, jako. Ještě vás si vakuál toho. Vem si 20 tun. No. No, nerozím se. No, ne, jeď. Vidím. Haló. 130. Ty vole, je 150, tady nemusíš jíli ani brzdit. Ale... Kyně, to prostě... Žádný, ale vole, prostě 150. Já jdu 150. Můžeme 150, můžeme tomu. Tady to ty vole, tady nemáš kde, prostě nemáš kde se nabourat. Jasné. No, tak reálně jo, ty vole. No ty jo, vlastně, sorry, já zapomněl, že mluvím s tebou. Hm. Když pojede na letišti do mě, ty tak se vymele. A, Danek píše. Kuk na myšičku. Kuk na myšičku. Kuk jako celka, ne, ty vole. Ty tady nějaký máš? Ne. Kučury. Akorát já mám očky, jo. V těch znojí. Tohle je super cesta, ty vole. Je to perfektní, je to úžasný tady. Hranice. Úžasná pát, hranice. To proletíme, ale to padne normálně. Pust to přes ten barák. Ale není tam okolo tráva, že bychom to projeli? Je no. Je no, ale je tady plot. A pro jednoho jenom. Aspoň se dobehneme. Tak jeden ho protrhne, ne? Ten plot.
Jo. Jo. Ej, má jaký to možný, já se dá ručit brzdu a zdechl mi kamion. Co se jdeš, ty vole, vypadni. Máš to, vole. Ale tady je pumpa, asi tam půl pumpnout, jo? To se tam na vás. Tam zase, teď si tam zase, vole. Kvůli tobě, ty trubko. Vím, proč tě vždycky necháš i průkon. Počkej, já ti ji pustím na ovesem, počkej. Se mi předběh. Tam máš vše popu nádrže. Naproti, bacha. Já mám ještě 5 solitů. To chlastáš. Naproti, bacha. Než mám ještě 5 solitů. Já mám 960. Ježíš, proč mě to vzdechal? Boží. Co jdeš? Já se sem dávám, já... No se mě nevejdem. A ještě se tak ten návěk bez postavím. Ten návěk blbě. Do cesty. B, co vypíde motor? No, tak papání mi dá asi akorát, že nebudu tankovat teď. Výražom. 582 litrů. Nevyrážáš ty vole, jsi již na čáře poprvé. Já mám 565. No, pomal vyjíždějte. Dobře? Na kluci jsou tam furt. No, to tam mluvím, než ne, se... Ne, Majku, uklidni se. Mrdo do značky. Poslední 600 metrů. Kilometrů. Ty máš jakou pecu převodu ruku Česku? Já mám 12. 12. Je zajímavý, že vždycky, když se rozjedem, tak jim ujedem. Vždycky. Kdo on tam kuje? No, je chvíl trochu. Tak protože máme Česku a ten má 12, když to je asi nějak... Peca má taky 12, je první. A ujíždíme jim. Ale Grán tam někde tankuje, tak já nevím. Pozvolte se. To bylo jen pistol. Grán, ale když, tak jako aspoň backu, ty vole, že tankuju, ty vole. Na co? A to mě dlouho ženě uraz. Jinak... Danek psal, že by se přidal, ale že, ne, že je u mamky a ne u tačky. Jasnačka, v pohodě. A jaký je v tom problém? Tam u mamky asi nemá počítač, mám pocit. Takhle, já jsem si řekl, že třeba to nemůžu mluvit nebo něco, víš? Ale to nebyl Dan. Ano, Dan. Ale kdo nemohl mluvit včera? Jo, takhle. To byl Dan, to je zas, ne? To bylo dneska. Dneska. Ne, včera na konvoji HIV nemohl mluvit. HIV, to byl HIV. HIV, jo, HIV. No. Drona, jak dlouho ti to ještě bude trvat? Už je za mnou skoro. Naštěstí jsme chytli zelenou, že tam někdo jel, tak jsme museli dávat přednost.
Ja som len nachotal takých 100 litrov som nachotal, vieš, rýchlo. Zbytečný. 100 litrov, jo, to si děláš za prču. No ty ne, si tankoval 100 litrov? No keď som mal na 200 km palivo ešte. No to to by to jako, tam máš nádrž, ty vole. Na 3,5 litru, ne? Na 600 litrov mal nádrž, vieš? Zostavím. Jo, tak prý u mamky nemá počítač. Nevadí příště. Čekaj. Doleva, odbočujem. Jsi si jistý, nechci se podívat na tu mapu. Mikey, já nemám takový problém jak ty. Já jsem se teď díval a mám stejnou trase jako ty. Jsi schopný odbočit doprava, třeba nebo jet rovně, ale... Rovně ne, tam není cesta, ale tam bych nezatočil. Já bych rychle jel, ale víc to nejde. Kdo ne? Sakra, sakra, sakra. Na no ne, to je jako nad pro tebe, viď, ty vole, tak 80, je. Tři, tady jo. To je spadu podle sebe, ty jo. Ne, ne. Já jsem měl 60. Jo, no to vypadalo z dálky, že jedete podle sebe. Odkaď úplně až od začátku. Dane, aspoň nekecej. Z Dovru. To jsem se projeli docela. Co vykládá? On tam píše, že to, že Ivča je jeho segra. Kde ten Zoují se ptal, kdo to je Anavy, nebo co? Ne. A Dane psal, že ji zná dobře. A pak napsal, že to je jeho segra. Nevím, ať nekecá, nevím, jestli to neznám já. Akorát si zrovna vybavuju, kde je Zoují. Mám takový... To díl, jo. Samozřejmě, že to je moje sebe. Jsi Zoují není Ivča. Jo, všechno to, všechno to Zoují je segry. Tak samozřejmě, ty jo. Bába je tvoje segra. Zbude si do misky. Bábou si vůbec do misky. Jsou pak otři, máte nějaký problém. Ne, bába má problém, ty. Je to zase, jo? Vydáme pokej. Co já vím. Jsem promrdal všechny peníze. Jaký? Já mám 2 miliony. No, tak jsi jediný, divá, za vodu. Já mám 3. Jo, tak zaujíš čo? Já se tam se hodím.
Když jsem toho nepochopil. Jo. Tady jsem to zase věci a to dobrý. Když to přeložím jinak, Ivča se ptala, kdo je Anavi. Ivča se ptala, kdo je Anavi. No, on si dělal prdel, jo. Anavi je Ivča. Anavi je Ivana. Přeští si to odzadu, bro. Tyhle, co si to neřekl, ty vole, to asi nevím. Co mi to bylo, než si mi to došlo, ty vole? To mě, to by to muselo být, ty vole. Tady se ještě ty vole, co to je 105? Ne, já musím jít 145. Však jedu 105, tak jsem dneska u vás. Hele, kluci, já tady skládám. Už? Mhm. No tak jako já nevím, kde vy jich skládáte. Tady. Ještě 130. 119. Já 150. Tak já vás tam potom někdo doběhnu. Jo. Ještě co kdy, jo vlastně mám to asi, jo jde to přejmenovat, kdyby jsi to přejmenovala na Anavi, aby jsme viděli případně pro příště, kde seš. Tady se uvidí, kdo to je. Ale nespomalujeme. Je s tím vrtulníkem do pí... To čo je jeď? Ty já ho dojedu na těch 145. No jeď rovno. Tak jeď, čo jde mě? No jedu. Nevadí. Myslíš, jak s první láskou. Ty jsi nějakou první lásku měl, jo? Kdo, já? No já ne, vole. No ty ne, no, ty jsi měl první lásku chlapce, vole. Slychat se zase. Jmenoval se Tomáš. Vajči, prosím tě, pochopím se, jo. Já vím, já jsem to slyšel, ale já to tady. Jsi zhovno, ty vole. Teď je. Čumím na chat, vole, a bourám, vole. Hele, kluci, dáte ještě nějakou jízdu, nebo já se na tom mám vykazovat? Kolik je hodin? Nevím. 22.16. Tak, ještě by se něco dalo. Co mi nechce no, teď? No, to mi ještě zajezdil. Tam je to prstné, jo, zbláně. Bájo, chuj tam máš, já tím táhaču. Do Petrohradu mi to prská, jo. Kam? Petrohrad. No. Tak kam bys chtěli nám? Ty vole, to nejde určitě nebude, Majky. Papi, to je švanda, dal jsem Petrohrad, vykladám o Sosnovom vode. Tak ono to tam asi blízko, no. Hej, Míšáku, na Bzukovi máme zase nějaké novinky. Novinky. Cože? Na Bzučce jsou zase nějaké novinky. No, tak si to nech na jindy, jo? Jo, však jo, v pohodě. No, ale vůbec. No, tak určitě. Je to tohle nějaký stream nahrávat, no? Nepochopil. Zločím. Asi mě byl. Nedrž u boje toho. Maro, asi zaleka bych ti upodržel tu boje. Na streamu ne, už zikanky ne, myšičko myš, počkej mi blíž. A ještě nepůjdu po sourku, nebo mě sníš. Ty vole, ty jsi nějaký kinder koukám, ty vole. Já ne, oni. Streamuješ pro mateřský školky, ne, ty vole? Oni jsou jak děcka. Jo, co si zabil teď? Vy tu na Batmanovi vykladáte? Ne, BLT. Jo. Bobat. Co tam děláš kolečko? Abych nepřekážel, jo. Jo. Nic, já se tady musím smát, jo. 2580 na pěkný. Já možný poslal byl na Facebook, ale to bylo pítě vůnku. Takže ty seš servis Petrohrad, jo? Mhm. No. Myslím, že jo. No, hoši další pauza, protože...
další? Jo, Petrohrad servis, no. No musím na pány. Vem to přes kopírák, vole. Tak jo, tak já zatím vypnu stream. Vem to přes kopírák.